bezva, vytáhneme zbraň a my mé... Hezky, dobrý. No ale bacha, oni na nás teďka můžou přijít, protože odtud se střílelo. Takže nazdar lidi, já jsem Extro, vítám vás u dalšího videa a dneska opět u modovaného Among Us, ale to ne u obyčejného modovaného Among Us, ale máme tady první díl nový série a to role versus role a dneska konkrétně Sheriff versus Sniper. Sheriff, jak už ho znáte z videa, tady když tak dávám odkaz, tak je crewmate, který má právo zkusit sejmout impostra. Jestli ale zastřelí omylem crewmatea, tak sám zemře. Oproti tomu Sniper, tak je imposterská role, která dává možnost odstřelovat a to i při meetingu, to znamená, že jestli se někdo nevyjádří dost rychle, Sniper ho může sejmout ještě dřív, než něco řekne. A tohle přesně si ukážeme v praxi. Případně Sniper video máte tady, můžete se podívat, abyste věděli víc informací a teď už si pustíme do hry. Já jenom řeknu, zanechte určitě palec nahoru, hrozně moc to těm videím pomáhá a jdeme na to. Bylo by úplně skvělé, kdyby nám hnedka na začátek padla nějaká modovaná role, ale nevadí, že nepadla, protože my dneska hrajeme na mapě Polus a je rozhodně dobrý nápad si nejdřív tuhle tu mapu jednak zopakovat, protože obvykle nenatáčím a zároveň taky kouknout, jak se kdo chová, protože takový sniper, ten musí nejdřív vytáhnout sniperku, potom zamířit a potom až na někoho vystřelit, ale ještě se taky trefit, protože na něj musí kliknout. No a když se mu to nepovede, tak ho ten člověk stihne reportnout a ohlásí to šerifovi. A jelikož sniper neví, kdo je šerif, tak ho šerif může sejmout. No a když se šerif prozradí, tak ho zase může sejmout sniper, nebo ho sejme omylem. Je to hrozný. Máme štěstí, že nemáme žádnou důležitou roli, stejně jako Klofan, ten vypadá, že je taky crewmate, takže toho se budeme držet. Mimochodem, tyhle ty skiny jsou taktéž přidaný módem Town of Imposters, dole máte odkaz na video, kde je na konci i instalace, takže jestli chcete, taky si ten mod zkuste, ale bacha, není na nejnovější verzi Among Us, takže musíte mít verzi starší a počítačovou. Dobrý, zemřel mým. To není úplně ideální, ale buďme rádi, že zemřel jenom mým, protože máme tady snajpera a ještě k tomu normálního impostra. Vlevo dole nad budovou, jak se střílejí meteority. Jo, jasně, pod komunikacema. No, tak tam jsem ale vůbec nebyl. Mimochodem, Klofan má sken a kolem serváce běhal Dimas a ten by taky mohl být v pohodě, protože ho nezabil. No, třeba neměl nabitý kill cooldown, ale jako jo, taky je to argument, no, nezabil ho zatím. Takže skip? Já nevím, jako... Nemáme jasného podezřelého, takže asi by byla hloupost někoho vyhazovat takhle na začátku. Radši to necháme na šerifovi. Ale Knoflík nám nějak zdržuje, já zkusím dát Knoflíka, je to risk, ale já bych to zkusil. Třeba to hlasování nevíde, jo, je to možný, ale toho si budeme rozhodně hlídat, protože vemte si, on neřekl, kde byl. Dlouho, až nakonec, jo, když jsme se ho zeptali a to napsal Office, což je poblíž místa, kde se vraždilo, no a navíc chtěl skipovat nějak moc rychle. Ale kdo ví, třeba je to falešné obvinění, třeba to není on, koukněte se na něj, teď vypadá jako ze série pro versus noob, tak doufám, že není pro, protože to by nás tady brzo všechny sejmul. Třeba tady právě na této hromadě, ale já to sleduju, dobrý, se samopalem, takže já to hlídám, nebojte se. Někdo na kamerách? Vypadá to, že ne, minimálně tam nejsou žádný těla, což je rozhodně dobrý vědět. Tak to podezření nebylo úplně falešný, nebylo úplně špatný, jako škoda, že jsem to nestihl prosadit, kdyby byl ten meeting delší, ale na druhou stranu on se prozradil na poslední chvíli, až v posledních vteřinách, kdy nešlo nic moc dělat, takže hraje to dobře, no. Jsem zvědavý, jestli to dojde třeba šerifovi nebo někomu dalšímu, že se choval divně to minulý kolo. Jako fandím vám, myslím, že byste na to mohli přijít, já si v klidu udělám tásky, po smrti už je to všechno v pohodě. Jo, tak takhle, Knoflík je impostor. A Lim Hong je sniper. OK, teď už víme, koho máme sledovat. Doufám, že na to Dima přijde. Případně jestli ne, no tak já nevím, tak jim to asi povím skrz nějakou spiritistickou tabulku. Tělo bylo v elektřině, ano, tam zhruba nad elektřinou, ale nikoho tam neviděl. A přesně to napsal Knoflík. Já si třeba musím už dávat pozor, když rozhodl impostra, abych moc nepsal do chatu, protože se tím vždycky prozradím. Jako crewmate nepíšu nic, jako impostr píšu až moc. A tady se ale prozrazuje i ten druhý impostr, protože všimněte si, zase někdo zdržuje. Servát se ptá Lime, co si dělal. Jediný Lim tady je Lim Hong a neví, na koho se mluví. Takže teď už bych si byl úplně jistý, že to jsou oni dva, no ale k čemu mi to je? K čemu mi to je, když jsem mrtvej? Vidíte, taky píše hodně, to máme společný. A šerif jenom poslouchá, sleduje to všechno a možná už si připravuje Colt. Problém je, že Lim Hong může někoho zastřelit i při tom meetingu, což naštěstí, když píše, tak zatím neudělal, ale může to udělat. On řekl, že mě viděl u světel. No tak pozor, to by ho mohli vyhodit. To by ho mohli vyhodit. Hezky, serváci, ty seš dobrý. Ten mě sice nezabil, ten se prozradil fakt úplně náhodou, přišel k tomu, jak slepej k houslím, ale úžasný teda, tak...
tohle nám zvyšuje šance jako crewmateům. Stejně budu dělat tásky, třeba to na ně vyhrajem. Ha! Nikdy nezapomínej jako impostor hlasovat. Já jsem taky tuto chybu xkrát udělal a mohlo mi to vyjít, ale většinou, co dělám, tak je, že hlasuju, protože nevíte, jo, třeba náhodou někoho vyhodíte, snížíte si aspoň počet obětí, což teda sníží srandu, ale zvýší to šanci na vítězství a to se rozhodně vyplatí. Tak, ale tady se mi to nelíbí, koukněte na to. Knofilík jako impostor se servácem, ale dobrý, je tady u něj ještě Young, to by mohlo být v pohodě. Ty jo, normálně tady ztrácím dech, takže doplním kyslík a letím za ním a nesmím je nechat bez dozoru. Kam jste šli? Jo, tady je servác s Youngem, dobrý, jasný, kolik zbývá vteřin mimochodem? 28, dobře, tak to ještě stihneme jít na tu opravu světel. Pamatuju si na bug, když vydali Airship mapu, že duchové mohli opravovat komunikace, ale pak to hnedka odstranili. Ale bylo to dobrý, no, mohli jste aspoň nějak pomáhat. Ale samozřejmě se pak všichni divili, jak to je, se to opravilo. Servác na to přišel, protože jestli já jsem říkal, že Klofan je v pohodě, viděl jsem jeho scan, tak tím pádem podezřeli Knofilík a Young pro něj, ale Young chodil se servácem, tím pádem by to měl být Knofilík. Hezky, jste dobrý, tyjo, detektivní práce. Mimochodem, jestli se vám tenhle ten versus mod líbí, mohli bychom zkusit natočit třeba i Hitmana, nebo případně Asasina, to je takovej ninja, versus třeba Investigátora, to je detektiv, a mohli bychom stopovat, to je mohlo být dobrý. Ale už tohle to je fajn, doufám, že teďka mi padne sniper nebo šerif, abych vám to mohl ukázat přímo i s těmi kill animacemi. Prosím, jo, máme to tam, sice jsme jenom impostor, ale to je taky dobrý, máme na svý straně snipera Younga, takže jsme v pohodě. Budeme fejkovat nejdřív benzín, protože to se fejkuje dobře se počítají ty vteřiny, jak dlouho to trvá a zároveň taky můžeme někoho jednoduše nalákat zase zpátky dolů k tomu benzínu, zabít ho, ventnout se, to je docela jednoduchý. No, vidíte to, o tom tady přesně mluvím, akorát by bylo dobrý zavřít dveře a rychle běžet k tomu sejsmiku společně s ostatními. Mime, pojď, opravíme to spolu. A tady už je Knofilík, tak na druhou stranu běžím s váma. Tak, dobrá práce, vůbec jsme nebyli viděni u těla, ba naopak kolem toho běhali všichni, jelikož šli na seismik, takže myslím, že na nás to nebude. Tohle byl docela fajn kill. Mimochodem máme 3 mrtví, takže Young se jako sniper taky činil. To je super, doufám, že bude střílet i u toho hlasování. Já to zkusím nenápadně připomenout. Rychle pište, sniper může střílet při meetingu. Youngu, sniper může střílet při meetingu, rychle! Měl jsem scan, já mám myslím střílení, pak ukážu. No, to je jedno, že jsem tam nenapsal tu čárku. Jsem impostor, jsem vrah, to je daleko větší zločin. Já jsem nechtěně voutnul. Dobře, jestli jsi nechtěně voutnul, tak ale bylo by dobrý nějak naznačit koho, anebo fakt střílet, Youngu, střílej. Nezabil náhodou šerif snajpera, protože nestřílí, Youngu, snajper, nestřílí. A jsou 3 mrtví, takže teoreticky by si mohli myslet, že je mrtvý šerif. Víte co, zabil nejdřív snajpera a pak zastřelil sebe omylem, když někoho ohrožoval. Hezky, Youngu, dobrý, dobrá práce, dobrý, vyhodili jsme dalšího nevinného člověka, to je... To je asi jediná hra, kde něco takového řeknu a mám z toho radost. Dobrá práce, tohle byla hodně rychlá hra, ale teď vážně, teď už chci být šerif nebo sniper, ale musím říct, že i tady nám to teda šlo dobře. Víte co, v Sea of Thieves, kdybyste někoho nevinného poslali třeba poprkně, tak by vám potom chyběl při nabíjení zbraní, třeba při souboji s David Jonesem, a proto si tady radši dáme 2 snipery, ať tady těch nevinných nemáme moc, ať to frčí. A zrovna by nám mohli i padnout, anebo tak, ale máme proti sobě 2 snipery, to není úplně ideální, ale dobrý. Ukážem si aspoň šerifa, samozřejmě jako šerif musíme taky dělat tásky, ale u toho musíme taky sledovat, kdo je podezřelý, abychom když tak pomocí staného práva rozhodli, jestli ho zabijeme nebo ne. A samozřejmě, jak jsem říkal, tak nesmíme se prozradit, protože máme proti sobě ne jednoho, ale dokonce 2 snipery a ti by nás sejmuli určitě s radostí. Dobře, Knofilík běžel někde zleva, není tady tělo náhodou, nebo nebyla tady snajperka někde vidět v rohu obrazovky, od někud nějaký výstřel. No, nevypadá to. Dimas tady dělá vodu, tak já udělám kyslík. To můžeme dát dokupy, když dáte správný počet atomů, tak to může být klidně kysličník a to se nám hodí na dezinfekci ran, až nás postřelej. Tak, hele, tady někdo střílí, když už jsme u toho. Kdo to byl? Že by Klofan? Možná to mohl být Klofan, když tam není tělo. Tím pádem toho se budeme držet a jestli potkáme někoho podezřelýho... To by mohl být on, to by mohl být servác klidně. Ale počkáme, co viděl Lim Hong, když teda svolal meeting. Co vidí tvé elfské oči? Já bugnul hru. Jak jsi bugnul hru? Počkej, ty jsi bugnul hru, ale podle Mima jsi měl sniperku a Knofilík neumí střílet.
Počkej, to je moc informací, tak kolik lidí tady má zbraň? Protože to bych měl vědět jako šerif. Hele, tohle je zdržovačka. Lim Hong to zdržuje, říká, že bugnul hru, ale já myslím, že zdržuje, aby mohl odstřelovat. Protože koukněte na to, už zabil Mima, teďka servác umřel, no tak to ne, rychle, rychle musíme zabít, protože zdržuješ! Navíc si zabil Mima a ten tě usvědčil, že si měl snajperku. Rychle odvoutujte to! A sakra. No, tak to je super, ale samozřejmě, že nebudou voutovat snajpři a budou to držet a postřelej nás tady do jednoho. Sakra, no, tak tohle je v háji. Já jestli nezavolám nějaký policejní posily, tak jsme asi úplně v háji. Nemůžu voutit. Musíš! Všichni tady umřeme, ale dobrý je, že pak budeme moci říct, všichni jsou mrtví, Dave, a to je aspoň krásná reference. Je to Citron. No to je jedno, hlavně voutujte, kdokoliv. Tak, já doufám, že jsme teďka nevyhodili špatně. Lim Hong vypadl. Já vím, že teda je safe určitě červený. Tím pádem, já to risknu, prostě zastředeme kohokoliv jinýho. Ale máme horší viditelnost, to nám v tomhle moc nepomůže, takže bohužel střelili nás pod mě do zad, co se dá dělat. A pravděpodobně podle výstřelu, tak to teda byl Dima, ale možná na něj přijdou díky tomu. Někdo zastřel Citrona a ventl se, no jasně, někdo se ventl. Počkat, ale to nebyl Dima, je to Knofilík a je to Lim Hong. No tak to jo, tak jo, hele, aspoň toho Lim Honga jsem odhalil jako šerif, za to jsem fakt rád, protože při těch přestřel šlo fakt o život, ale tyjo, co teď? Co budou dělat? Přijdou na to, že to je Knofilík? No jo, dobrý, přišli na to, dobrý, ale teda v poslední vteřině. Já jsem tak rád, že moje šerifské úřadování bylo k něčemu, protože jsem odhalil jednoho a druhýho odhalili občani, takže super, takhle to má fungovat. Občanský zadržení v praxi. A teď bychom mohli, jestli teda nám nějaký Among Us, bůh, nějaká entita mocná tady dopřeje tu sniper roli, tak bychom si mohli ukázat, jak vypadá to střílení, protože to je ještě o hodně těžší. Prosím, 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 jako technicky vzato, je to taky sniper, ale sniper zákona. No tak, pojď, pojď. Hezky, máme to tady, dámy a pánové, role snipera, a to nejenom u nás, ale dokonce i u Dimy. OK, tak jo, okamžitě jdeme fejkovat nějaký tásky, mohli bychom jít třeba k teleskopu a u toho si můžeme aspoň nastavit naše vlastní hledí. Hlavně pozor na to, jakmile vytáhneme jedničkou zbraň, všichni uvidí, že ji držíme, tím pádem je chytrý vytáhnout ji až, když chceme někoho zabít. Tady je třeba Mim teďka samostatně, takže jestli tady není nikdo jiný, tak jakmile budeme moct střílet, to vidíme u té dvojky, tak to hnedka použijeme. Máš sken, Mime? Ne, nemáš sken? Ne, nemáš? OK, OK, nemáš sken. Já jsem myslel si náhodou, nemáš sken. Mimochodem, zhasneme světla, to by mohlo fungovat. Bezva, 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 vytáhneme zbraň a Mime! Hezky, hezky, dobrý. No ale bacha, oni na nás teďka můžou přijít, protože odtud se střílelo, takže rychle schovat zbraň a možná pozavírat nějaký dveře a ventneme se ven odtud. Rychlá akce, rychlá akce. Pěkný, pěkný, dobrý, našli Mima, ale my jsme tam vůbec nebyli, tím pádem spíš by to mohlo být třeba na toho Lim Honga nebo Lim Honga, který to teďka našel. No a kdybychom ho teda nechali žít a zastřelili někoho jinýho, tak bychom mohli mít dvě mouchy jednou ranou. Hej, Knofilíku, kape na mě tvoje krev. Jo, to je dobrý skin, no, to je dobrý skin. Tak, hele, za to, že jsme ušpinil oblečení, tak... Sakra, já jsem omylem hlasoval místo toho, abych ho zastřelil. No co, tak na druhou stranu, já to dělám tou demokratičtější metodou, jo, ne tou absolutistickou. Tak jo, no, ok, tak jsme nikoho nezastřelili, ale možná ho omylem vyvoutujeme a to by bylo dobrý. Ok, tak skip, jasně. Skip, přece jsme impostři, ty vždycky skipujou, rozhodně se nesnaží někoho vyhodit, ne. Skoro, skoro to dopadlo, no, jak jsem napsal skip, tak většina lidí skipovala, ale to nevadí, můžeme někoho zastřelit opět teďka ve hře a potom při meetingu, když nekliknu vedle, no, to se asi sniperovi stát nesmí, ale zase, když mám štěstí ve hře, tak mám smůlu při meetingu, to se nějak tak vyrovnává. Upravíme světla, ať si uděláme alibi, však je můžeme zase znova zhasnout, že jo, klidně, to není problém. A budeme dělat třeba tásky sem. Tady se docela dobře střílí, když je to teda v uzavřených místnostech, tak je dobrý, že většinou nikdo nepřijde a případně se můžete docela dobře ventnout tady. Tak, tohle to je celkem rychlej task. Já teďka půjdu dělat třeba outučko, zatím tady pozavírám nějaký věci. To by mohlo fungovat. Touhle dobou máme ten task asi hotový, já udělám ještě vodu. OK, tak jiný sniper byl daleko rychlejší. Tak mu jdem pomoct, ne? Já si myslím, že jo. Můžeme si z někoho takzvaně vystřelit, a to třeba tady z Klofana.
Tak to bylo dobrý. Zastřelili nám bohužel našeho spolu snajpera, ale my jsme naštěstí zastřelili toho posledního, koho jsme museli a vyhráli jsme, ale bylo to teda hodně napínavý. Naschvál jsem si na to vzal tenhle ten Teemo skin, protože Teemo je přeci jen taky docela snajper, akorát trochu otravnej, nebo řeknu otravenej, ale myslím, že se to dost povedlo. Každopádně, jestli vám líbilo tohoto video, prosím vás, nechte palec nahoru, nezapomeňte, jestli chcete ho sdílet, okomentovat, to už nechám na vás. Hlavně mějte se fajn, případně mrkněte na web mekcitron.cz, pokud se nemáte fajn, je tam myslím dost veselých věcí, a to včetně našeho merče, jsou tam trička, náramky, mikiny, polštářky, hrníčky a nově taky multifunkční šátky, a uvidíme se u dalších videí. Mějte se krásně, díky za sledování, odkaz na instalaci dole a zatím čau čau!